Čau, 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 já jsem Zetek20 a toto je snapshot, který se jmenuje 12V38B, tak nějak. A tenhle snapshot nabízí, no, nabízí, já tady mám úplně ze všech, protože toho je vážně hafo, takže se na to kouknem. V nějakým tom snapshotu byl přidaný tady takový rámeček, do kterého se můžou dávat jakýkoliv věci. A já jsem tady teda, do toho můžete hodit i rámeček, což je takový docela divný, ale jde to. Takže máme tady rámečky, pak tady máme takový kyblíky, nebo nevím přesně co to je, či nějaký kyblíky. Pak tady toto, to slouží k voenchantování vás, takže vám to přidá třeba rezistance. A je to docela dobrý, ale já jsem to nějak moc nevyužíval. Pak takovou zítku, to je tady toto, ale může být i v provedení jako cobblestoneová, což se mi hodně líbí, protože z toho budu asi dělat hodně věcí. Pak takový něco prostě jako smrkví na tom, nějaký prut smrkví, prostě to je na vedení prasete. A pak tady ty masky. Jak vidíte, tak jednu mám na sobě, moje si můžu sdělat a nasadit. A jsou jich tu plno, takže já to na chvilku stopnu. Takže jo, jsem zpátky. Že tady máme ty masky. Nevím, jestli tady ten čudlík, který byl už někdy, ale myslím, že jo. A já jsem si tím nebyl nějak moc jistý, protože já to moc nehraju. A tak, no. Že takhle vypadají ty masky. Můžete si je dát třeba jako ozdobu do domu, nebo třeba takhle na zítku, tady na ten roh. A jich tu teda docela dost. Mně se docela líbí tady tato, protože to je od toho nového bosse, myslím. Nebo co ono to vlastně je zač. A je fakt pěkná, taková černá, když se to dá k tomu i černý v oblečení. Což je další možnost, teďka nová. Že si člověk může prostě udělat takovýhle kalhoty. Z Leather Cruisers. To je myslím, že nějaká bavlna nebo něco. A prostě se tam přidá barvu a může mít jakýkoliv barevný odstín oblečení. Což je dost pěkný a mi se to docela líbí. Tady vidíte, jak to mám třeba na budli, jako kdyby na kůlech. Teď se mi to seká trošku. Tady jsem si dal tady ty hlavy a můžeme se přesunout k tomu enchantování. Slouží to takhle. Máte nahoře tady ten, jak on se to jmenuje, beacon. A to je něco jak enchanting table. A kolem toho musíte dát diamantové bloky, jinak vám to nějak nic moc nevoenchantuje. Dál musíme semka hodit diamant a pak si už jenom vybereme, co chceme, třeba speed, takže dáme toto a toto se dodělá a máme speed. Víte, jak jsme trošku možná rychlejší. Teď už jsem se bál, že tady je creeper. No a dál, teď se mi zase laguje. Já si zapnu si zvuky. Teďka chvilku, zase stopnu, že se mi to hrozně laguje. Takže já jsem zpátky a ty jo, jsem nechtěl. Tak a teď už to mám teda zaplý ty zvuky. Jsou tady nově přidaný nový mobové, což jsou netopíři. A mně se zdá, že oni jsou strašně roztomilí. Nevím jak vám, a mně se hrozně líbí. Zvlášť mezi ty malé hlavičky a ty tělíčka a to. A je to docela dobrý, no. Takhle vypadá i vajíčko. A potom je tady Witcher, což je čaroděj. A to je dost pěkná svině. To je tady ten hajzl vesničanský a vidíte tu bradavici. Tak takhle nějak vypadám já, když ráno stanu. Ale vypadá fakt blbě. A ještě k tomu je dost zlej, protože on vás otráví. Se vás otráví a vy pak na to umřete. Tak, co je tady dál? Tady jsou tady ty prasata, ty tady mám z jednoho důvodu. Tak. A ty tady jsou z důvodu toho, že teď už se na nich dá jezdit. Takhle nás. Počkat. Tak. To je mrcha to prase, ono se mrtvý nebo co? To je divný toto. To tady dáme dirty, dirt.
Tak dobré, už to jede. Takhle dáte jenom toto a už to jenom řídíte podle toho, kam. Takhle jako kdyby ukazujete tou šipkou. Samozřejmě to trvá docela dlouho, než on zatočí, protože je to debilní prase. Takže takhle nějak to vypadá. A co je tady další novinka? Je tady nově přidaný jsou brambory a mrkev, což je docela dobrý. Zase tady nebudeme furt muset farmit ty blbý věci jako to je seno prostě a ty pitomosti, melouny a dýně. No, já to musím nějak najít, teďka nevím přesně, kde ono to je. Tady, jo. Takže mrkev a takhle vypadá golden mrkev, což je myslím, že upečená. Pak je tady nově udělaný, že si můžete udělat koláč z dýně. Já teda nevím, čemu předtím ty dýně moc byly, mě to teda bylo úplně na prd. A takhle no. Jestli nějak budete mít nějaký poznámky k tomu, že nevím vůbec, co dělám, tak to máte pravdu, já nevím vůbec, co dělám. Já jsem se jenom koukal na tady toto, co to je. Vím, že tady bude nějaký nový boss. Já nevím, co se jmenuje, má 3 hlavy, myslím, a je to pěkná mrcha. Teď musím spíš najít něco jiného. Tady, Vormíl. Ale určitě je to dobrý zpestření. Takže takhle to máte. Oh god. Takhle z toho padají ty brambory, že prostě vám se to nějak nepodaří. Možná nemáte vodu, jak ona vám vlastně z toho spadne jenom ta brambora. Takže jo. Toto by byly zatím všechny novinky, nebo všechny určitě ne, já jsem na něco určitě zapomněl. Ale všechny novinky, co jsem tady nějak objevil z nového Minecraftu. Ještě Nether Star, to nevím, čemu vůbec je. Možná zkusím. No, to jedno, takže díky, že jste se na toto koukli. Jestli se vám to líbilo, tak určitě dejte like, jestli ne, tak já nemůžu nic dělat. To se pěkně blbě manipuluje. Takže jo, díky a čau příště.